Takže naše skupina se jmenuje One Voice. Nejsilnější nebo nejslabší článek tady nemáme, jsme všichni stejně kvalitní. Uvidíme, jestli stejný názor bude mít i porota. Já chci říct jenom Izabelce, někdy, kdyby náhodou ten mikrofon, když budeš mít před pusou, tak tě bude ad jedna slyšet a ad dvě se uslyšíš ty a nebudeš falešná. Já len doplním, lebo já jsem si tě poznačil hned na začátku, že moc se mi nepáčíš, ale občas si dala tak dobré feelingy, že to začalo být velmi zaujímavé a velmi dobré, takže mám doškrtaný celý papír teraz a jsem z teba úplně mimo. Víš, lebo zaspěvala si aj výborně v této věci. Tomáš, tu ruku by som ti odrezal z toho vrecka. Ty traja fičali a ty celú dobu ruku vo vrecku a úplne... Ja viem, že v tejto pesničke si plnil úlohu veľmi doprovodnú, ale keď človek plní doprovodnú úlohu v kvartete, je veľmi dôležitý. Bacha na to. Ty nie si zlý spevák, ale toto si posral. Myslím, že sobě jsem to možná trošku zkazil a ostatní byli výborní, tak třeba to neovlivní zase to rozhodnutí třeba. Rozhodně jsme na tom pódiu fungovali jako tým, fakt 100%. Yeah.